prezidenta Klisové, až jsem z časopisu Zpělka pro Energii na skvělý časopis zjistil, že jste v naší školce měli zjistit, kolik máte ve vaší školičce nástěnek a jestli se děti podílí na tvorbě nástěnek. Moje první otázka zní, tady vidím nástěnku, která se týká jídelny a kuchyně. Chtěla bych se zeptat, co na ní najdeme. Jídelníček a informace o jídle. Kdo je tvoří? Dospěláci. A kolik jich máte? Jedna, dvě nástěnky. Děkuji. Další nástěnka se týká informace pro dospělé a děti. Co na ní najdeme? Jak třídíme odpadky, anebo jak držíme správně tušku, anebo kde tady bude divadlo, anebo kde pojedeme na výlet. A kdo je tvoří? Dospěláci. Kolik jich máte? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21 nástěnek. Děkuji. Další nástěnka se týká interních záležitostí. Pro koho jsou? Po paní učitelce, po učitelce a po kuchařce. Co na nich najdeme? Cerníčka. Kdo je tvoří? Dospěláci. Kolik jich máte? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nástěnek. Děkuji. A poslední nástěnka se týká obrázku a výrobku dětí. Co na nich najdeme? Výrobky a obrázky. Kdo je tvoří? Dospěláci a děti. Kolik jich tvoří dospěláci? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127
Děkuji. Takže při minulé analýze jste zjistili, že skoro nejsou nástěnky, které tvoří děti. A teď už nástěnky tvoříte i vy. Ano? Jo! Tak, ještě bych se chtěla zeptat. Baví vás tvořit nástěnky? Jo! A myslíte si, že ve školce ve vaší máte hodně nástěnek? Jo! Ano. Ale všechny jsou důležité. Děkuji. A chtěla bych se ještě tady zeptat. Dáváte všechny informace na nástěnky? Ne. Kam ji dáváte? Ne. A proč? Protože šetříme papírem. Děkuji. A chtěla bych poslední otázka znít. Líbí se vám prostředí ve vaší školice? Jo! A vám všem ostatním? Jo! Tak to vám děkuji za reportáž a přeji vám hodně úspěchů v Ekoškolce. Let's go!